Takže čustali, to jsem já zde na 813 u prvního videa, u první série a rozhodl jsem se natáčet, že budu rozhodl jsem se, že budu natáčet z Minecraftu z hardcore modu. Koukneme se, jak je na to FPS, no 60, to je dobrý docela. Video by se teda nemělo sekat, ale... Takže čím vlastně začneme? Natěžíme si nějaký dřevo, pak si postavíme barák a nějaký prozatímní jenom a videa budou tak 10 až 15 minut dlouhý, protože nechci vás tady unudit k smrti. Takže si vytvořím ještě takhle, tady to vytvořím si seker, no to jsem neměl dělat. Sakra, meč jsem si chtěl vytvořit. Takže zabiju to prase, jak tady prošlo. Nevíte, kam šlo? Ne, ty vole. Pojď sem. Mě nebude nikdo zdrhat. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Takže super. Těžíme si tady ovečky. Natěžíme to znělo špatně, ale... Nebo divně spíš. Takže to, co se týče videí, jakoby kvalita, tak v čem to budu renderovat a takhle, tak to budu renderovat v Sony Vegasu na HDčko a budu to natáčet na 60 fps, nebo už natáčím na 60 fps a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct pro začátek. Tady asi budu bydlet v té skále zatím. Ježiš, tady pomalu. Když to rovnou zahodím tu sekerku, to je úplně k ničemu, to je kdybych to dělal rukou. Bože. Takže videa budu tak těch 5 až... No, tady to první video by mohlo být tak 15 minut, protože tady musím dělat hodně věcí, ale... Ještě nevím. Takže nejdřív si udělám takový krumpáč. Tady tu sekerku zahodím, to je úplně k ničemu. Takže co se týče ještě tady toho kanálu, sem budeme dávat videa s Vácou, nebo já sem budu dávat tady ten hardcore i z jiných her, třeba z Call of Duty a takhle. A Váca bude točit Technic Pack, myslím teda, hlavně Technic Pack a myslím, že říkal, že ještě bude natáčet možná Left 4 Dead jedničku, protože dvojku nemá. A tomu zase já, takže z toho možná budu zase natáčet já. Tak, takhle. Tady taky zahodím, to je opět k ničemu taky, jak ta sekerka. Takže si tady udělám takový prozatímní barák, nebo ne, já si natěžím nějaký cobblestone a postavím z toho barák. Takže takhle, rychle. Tak jak bude tak velký ten barák. Možná, že toho moc nevidíte, za to se omlouvám, ale myslím, že když dám escape option, tak mám, no takhle by to mělo být. No, prostě takhle. Tak. Teďka jsem, už tadyto video jsem měl už dávno uploadovat na YouTube, ale já jsem takový problém s Minecraftem, on měl jenom na 30 fps a míň, nevím vůbec čím to bylo, ale pak jsem ho odstranil a stanul jsem si jiný a už mi to jde na těch 60 fps, když natáčím, a když natáčím tak 100 a víc, myslím. To se můžu kouknout F3 50, no to je docela málo teďka. To jsem měl teda zvětšit. Takže takhle, ještě tady jedno to zvětším. Nevím proč, ale když tady nebudu bydlet. Tak, rychle. Třeba bych najít nějaký důl na torčky, protože ty budu asi hodně potřebovat. Když vlastně natáčím, tak v tom videu toho moc není vidět, když jsem takhle v nějakém tom dolu. Takže takhle. Takový nápad, že bych mohl udělat, tady bych mohl vysekat ty stromy a
postavit si tady barák místo těch stromů. Ježiš, ještě jeden. Tak. Nebo tady zatím budu takhle bydlet, ještě nevím. No, možná, že jo. Takže udělám si ještě takhle. Pec, jsem si dá. Asi jsem takhle wooden. Ještě vlastně takhle. Bych měl postel. Už jednu. Takže takhle asi tady budu bydlet, než si postavím ten barák. Myslel jsem si, že budu mít lepší barák, ale tak to je jedno. No, to zatím nepotřebuji už víc. Takže tady stěžím všechny ty stromy. Sakra. Ježišmarja. Jak je to krásně barevný. Bože, ten dlouho ještě. No, zpívat radši nebudu. To bych měl tak milion dislikeů. Takže takhle. Jo, já jsem si měl dát vypéct tu. Aspoň ten jeden. Takhle ten jeden. To jedno maso. Mohl bych tady zničit taky tu trávu. Udělám si asi rychle nějakou tu farmu na sýry, protože mi už to solidně ubývá, to jídlo. Což není moc dobrý. A ne, to nechci dřevěný sekerky. Což bych taky mohl být můj konec. Ale tady nějaký prase se spadnulo. Nebo se přišlo? Fakt nevím. Ale co to je tady? To teďka moc nevidíte asi. Ale mám uhlí, tak to je super. To si natěžím. Takže takhle. Tak. Kdybych měl někdy větší sledovanost než 5 shlédnutí na video, to je tak nejlepší, co budu mít, ale no, to se přážím, ale pokud budu mít víc jak tak 100 shlédnutí na video a takhle, tak bych mohl natočit někdy i vlog, když byste chtěli, ale to jenom za předpokladu, že budu mít tu větší sledovanost, ne 10 shlédnutí na video, nebo takhle. Když tak mám ještě jeden channel, ale tam už asi videa dávat nebudu. Možná někdy. Ten bude samozřejmě pod videem, ale z toho asi, tam už dávat asi moc videa nebudu. Budu tam dávat, budu dávat videa spíš na tady ten channel, jak se jmenuje, jak se jmenuje, VZ Czech Games nebo LP nebo takhle nějak. Teď to pěkně rychle ubývá. Takhle bych si mohl přepnout na Peaceful, ale kdyby to šlo, to by nebylo špatný. Tak. Takže ještě dotěžíme rychle tady ty stromy. Rychle. Vlastně ještě jsem asi nedopověděl, z čeho budou ty videa ode mě. Takže já budu natáčet asi hlavně z toho hardcoreu, z Left 4 Dead 1 i 2 a z Call of Duty Modern Warfare 3, nebo někdy by mohl být speciální díl z Black Opsu, třeba například, a nebo taky z Modern Warfare jenom, a nebo bych mohl dát jenom single player na Call of Duty 2. To nevím, jako by mělo sledovanost, asi moc velkou ne, ale
tady dotěžím. Tak, rychle, rychle. Další jablko, paráda. Tady rychle si udělám ještě vrata. Tak. Tak, rychle. No, nezabili mě zombíci. Takže si lehnu pěkně. Takže ještě pár minutek si dám na tady ten let's play. Nebo gameplay. Uvidíme podle toho, jak to půjde rychle. Tak podle toho by byly videa. Takže myslím si, že tady z toho hardcoreu, pokud nechcípnu, nebo pokud neumřu, nebo pokud nezhynu, tak by bylo tak, nevím, odhadem 10 těch videích, 10 let's playích. Záleželo by i na vás, podle toho, jak byste třeba ty videa hodnotili. Takže asi už tady to video ukončím, nebo ještě bych mohl dát chviličku. Myslím si, že na první díl jsem toho moc nezvládnul, ale zase ne, že nějak málo. Určitě, když bych pak našel nějaký diamanty, tak bych zkusil zabít pár endermanů, udělal bych si toho ty jiný oči, ty druhý perly, jak si dají házet, a vlastně by mi to mohlo najít i ten, jak se to jmenuje, ten Stronghold. Nedělal jsem si nějaký meč? Ne, vlastně ten už mi zmizel. No, takže takhle mi spadly 3 jabka, ne? Já už nevím. Takže v příštím díle bych jsem si to udělal asi farmu na seedy, dodělal barák a to bylo asi všechno. Nebo bych ještě těžit. Asi možná off screen půjdu těžit, ale musím si udělat nejdřív zálohu světa. Kdybych si ji neudělal, tak bych... No, ještě nevím, jestli budu těžit off screen, protože třeba bych pak našel diamanty a vy byste říkali, že jsem si jen na to načítoval, a to by jsem vážně nechtěl. Takže ještě uvidím. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud se vám líbilo natolik, že byste chtěli dát odběr, tak nahoře vlastně nahoře tlačítko přihlásit se k odběru. Takže čus u dalších